Worldwide Classic uvádí anglický seriál Bludička. Horký, horký den. Ten den bylo v našem lese ohromné horko, což tedy ani o trochu nezlepšilo náladu zlé Edny. No, vidíte ji. Fuj, řekla čarodějnice. A znova fuj, ať se má dnes každý přede mnou na pozoru po celý den. Když tu se jí do cesty blížil starý dobrý chlupáč, který se necítil vůbec dobře ve svém dlouhém chlupáčovském kabátě. No, jaké je stvašné vedvo. Ohni mi z cesty, ty starý chlupatý hadré, vyštěkla Edna. Pomalu na mě, Edno, řekl chlupáč. Udělala si ze mě to, co teď jsem. Býval jsem Prince Hubert Kvásný, pamatuješ? Nemohla bys snad vyladit ty stavé antény a uvést mě do mého originálního tvávo. Pak bych se mohl vrátit k mámě kválovně do paláce, vzít si kvásnou princeznu a žít na věčné časy šťastně. Je to ještě něco, co by veličenstvo rádo? No, vlastně ano, něco bych chtěl. Je tak strašně strašivé horko. Chtěl bych být nejvarději Nanuk. Tak to ti ráda splním a ve tvém originálním tvaru. Edno, tak tohle to tedy bylo od tebe moc zlé, řekla Víla Mavis, která to všechno viděla. Trhni si nohou, ty tlustá Vílo, špek buchte jeden, řekla Edna a odešla s řehotem. Žádný strach, chlupáčku, všechno to dobře skončí. A i když ne, si ten nejhezčí Nanuk nadočista celičkém světě. Mavis, řekla housenka Agnes, musíš mít úpal, holka, musíš zalehnout, než budeš normální. Ale já jsem normální, Agnes. Ano, klábosit se zmrzlinou je docela normální, sama to dělám pořád. Ale to není jen tak obyčejná zmrzlina, Agnes, je to ubohý chlupáč. A podívej, on nám tady pláče. On nepláče, Mavis, on taje. Moje dobroto, hned musí být změněn do chlupáče, kde mám svoji kouzelnou hůlku. Ale naše Mavis není pořádná víla a trvalo jí, no, přes hodinu, než tu hůlku našla. Hni sebou, Mavis, tady náš kámoš se rychle ztrácí. Už jsem tady. Tak, hned to bude. Nic se nestalo. Zkusila to tedy znovu a zase nic. Ty, holka, opravdu potřebuješ opravdu dobrou hůlku, kdy máš narosky? Agnes, do té doby se chudák chlupáč úplně roztaje. A zrovna v tu chvíli, přímo ze své úspěšné cesty na planetu Venuši, přiletěli astronauti. Vy neužiteční ufouni, buďte jednou k něčemu dobří. Teď je potřeba, abyste hned... Byl to jeden z těch nápadů, Agnes, ale bylo to 2 hodiny předtím, než se astronauti vrátili. Hele, to je nádhera. O, z mléčné dráhy, pěkné. Vezmu si. Tak, Agnes přivázala hvězdu na hůlku, podala jí Mavis pravíc. Pusť se do toho, holka. Z toho Nanuka už moc nezbylo, Agnes, ale udělám, co se dá. Skvělá práce, Mavis. Počítám, že brzy vyroste. Myslím, že je takhle docela sladký. Dobrá, Mavis. Pro Worldwide Classic vyrobila společnost Mandrax v roce 2007.